tam je? Ne, hůlečí, mama. No, vláček. Čím? Dlouhej. No, ši. Dlouhej vláček. Čím, mama, ši? Tam ne, tam nejsou tři vagony, tam jich je tak, nevím, hodně docela. No, je. Krátkej. Jede. To je rychlý kubí. Tamhle vzad, podívej se na kameru. Ty krásné pára. Kam ale jede s tím? Německa.
například hodně. A těžko přidá.